pro mě nebyly góly až zase tak důležitý. Samozřejmě to bylo příjemný góly dávat, ale bylo mnohem důležitější vyhrávat s týmem. Já jsem začínal ve Spartě od malička. Vlastně jsem byl na náboru, když mi bylo nějakých 6 let. Tam jsem byl do svých nějakých 17 let a pak jsem tam vlastně i končil svoji kariéru ve Spartě. A samozřejmě já jsem, můj takovej sen, když jsem byl malý kluk, byl, abych mohl hrát jednou jako za áčko Sparty. A potom ty cíle k tomu vlastně jakoby se nabíraly, pak jsem chtěl jednou hrát za nároďák, jednou jsem chtěl hrát někde v zahraničí a byl to takový postupný cíl, který se mi plnil. Vybavím si svůj první ligový gol, to bylo ve Slávii. A i když jsem levák, tak jsem ho dával volejem pravačkou a to jsme hráli ještě v Dělíčku za Slávy, nehráli jsme v Edenu a myslím si, že to bylo proti Prešovu, jestli se neměl. Myslím, že tam byl nějaký roh, standardku jsme měli, odražený balon na vápno, tam jsem byl, ale letěl mi to na pravou nohu, nevěděl jsem, co s tím, tak jsem to prostě vystřelil z voleje, myslím, že to šlo do tyčky a do brány. Můj první gol za Liverpool byl proti Leicesteru, hráli jsme venku na Leicesteru, vlastně proti Leicesteru, který letos vyhrál Premier League. A myslím, že půle byla 0-0, já jsem šel až do druhé půle a dával jsem dva góly. Takže vlastně můj první gol za Liverpool byl proti Leicesteru. Tak to samozřejmě to bylo ve finále proti Jugoslávii, když jsme v prodloužení vyhráli 3-2. Martin Čížek, myslím, dával zlatý gól. Já jsem dával, jestli se nepletu, góla na 2-1. Jsme prohrávali 2-0, takže jsem dával góla na 2-1. A vlastně byl to obrovský úspěch, doteďka se 16 se nepodařilo ten úspěch zopakovat a vlastně jsem mistr Evropy do 16 let, no to je super. Já nejsem takový ten typ, že bych vloženě vzpomínal a tím způsobem, že bych si říkal, že to bylo skvělý, skončili jsme stříbrný, ale když já se pohlídnu zpátky, tak si myslím, že to, že jsme tam skončili stříbrný, pro nás bylo jako když jsme to vyhráli. Spoustě klukům se otevřely dveře do velkých týmů v Evropě, ať to bylo v italské lize, ve španělské lize nebo v Premier League a udělali jsme díru do světa a prostě stříbro pro nás bylo jako zlato. Tak fotbal byl vlastně většinu mýho života můj život a myslím si, že to bude až do konce mýho života můj život. Jako fotbal mě bavil od malička, byla to pro mě zábava, byl to můj koníček a rád to miluju.